Dobrý den. Máme už nepřeberné množství amuletů. Všechny je najdete na www.tiki-amulet.cz. Tam najdete podrobný rozpis, kde je napsáno, kolik těch amuletů máme a jaké jsou konkrétně. Říkala jsem, že jich máme nepřeberné množství, takže jmenuji za některé, je to Digi amulet základní, který je téměř na všechno, pomůže vám prostě ve všem, hlavně je teda na ochranu specializovaný a tak přibližně. Dále máme dětský amulet, ten je na ochranu vašich nejmladších ratolestí, nebo prostě všech ratolestí, které máte a jsou ještě v dětském věku. Dále je tady důležitý amulet money, to je amulet na peníze. Ten k vám přitáhne prostě peníze a pomůže vám je vydělat. Důležitý je též amulet partnerský, ten vám zajistí domácí pohodu a prostě všechno s partnerem, přitáhne k vám ideálního partnera, ať jste kdekoliv. Ať už lovíte ve vodách internetu, nebo v hospodě, či v jiném zařízení veřejném, nebo dokonce i na ulici, prostě partner si vás s naším Digi amuletem najde. Dále je důležitý Digi amulet na sex. Tento Digi amulet vám zajistí bezvadný sex, ať už s vaším partnerem, který si vás třeba po 20 letech manželství nevšímá, to by byl dobrý kombinace Digi amuletu na partnerství plus Digi amuletu sexu. Pokud vám nestojí penis, nebo nemůžete dosáhnout orgazmu, nebo se bojíte pohlavní chorob, protože jste, jak to říct, trochu promiskuitní, chcete si užívat života s více ženami nebo s více muži nebo s obojím dohromady, tak vám pomůže Digi amulet na sex a ochrání vás. Také ochrání před nechtěným početím. No, ale samozřejmě při něm používejte i antikoncepci, to je jako vždycky lépe ten Digi amulet, že něčím jako pojistit. No, pak už by se skutečně nemělo nic stát. Dále máme Digi amulet, teďka nový star, a to je Digi amulet na kariéru. Ten vám kromě těch peněz, který, to je dobrý také zkombinovat s tím Digi amuletem money, ale Digi amulet na kariéru vám samozřejmě zajistí také peníze, plus ještě nějaké postavení, aby si vás lidé vážili, abyste třeba o něčem mohli rozhodovat v oblasti, jaké chcete, ať už je to kultura, umění, nebo sport, či politika, nebo nějaká ekonomie, prostě v čem budete chtít dosáhnout výhodné postavení, aby si vás vážili kolegové, lidé, doma manželka, nebo mladé dívky, tak to vám pomůže Digi amulet star na kariéru. Uděláte strmou kariéru, nebo pokud chcete třeba hrát, chcete být herecká hvězda, prostě to všechno, v tom vám pomůže Digi amulet star, protože už se jmenuje star. Ano, také vám pomůže, zlepší vám třeba hlas, pokud děláte, pokud chcete zpívat, tak prostě si kupte kariéru Digi amulet star a budete mít kariéru jako zpěvačka, či filmová star. Dále tady máme Digi amulet také nový, poměrně ten je na cestování, ten byl už před prázdninama nový a ten vám měl posloužit, pokud jste chtěli někam cestovat, ale prázdniny ještě nekončí, vždyť je ještě srpen, v plném proudu, také můžete jet v září na last minute, v září to bude poněkud levnější dovolené, no tak a v tom všem vám pomůže Digi amulet na cestování. Také už si ho můžete koupit dopředu, že na zimní dovolenou je dobrý, do cestování se dají zahrnout i třeba běžky nebo normálně, že je to také cestování ze zhora dolů. Ano, takže Digi amulet na cestování vám pomůže, abyste z toho kopce sjeli úplně zdraví. No a další amulet, ještě jsem zapomněla, ten už je jeden z těch starších a to je Digi amulet, takový DAP. Ale nepleťte se, není to Digi amulet na to, abyste zvládli dobře daňové přiznání. Je to Digi amulet na pomstu. Ano, pomsta je hodně důležitá, ale vlastně není to nic, žádná v podstatě černá magie. Je to pomsta oprávněná. Je to, když vám někdo třeba ublíží, pomlouvá vás, to už vlastně vám ubližuje, škodí vám a dělá na vás také černou magii. No ale když budete mít Digi amulet pomsty, tak vám to nějak neuškodí. Nejen, že vám to neuškodí, ale ještě se mu to, co chtěl udělat vám, tak se to vrátí jemu. A většinou i několikrát silnější. Ano, takže Digi amulet pomsty je velice důležitá věc. Dále máme teda Digi amulet. Ještě se vzpomínám, protože jich máme skutečně hodně, ale ještě máme Digi amulet. No, ale tak vám řeknu tedy na sex, už jsem říkala.
na zvětšení pér. Partnerství. To už jsem říkala taky. Sex. Zdraví. Jo, no jo. No a ještě ten jeden z nejdůležitějších, co je skutečně nejdůležitější, který jsem zapomněla, digiamulet na zdraví. Digiamulet na zdraví je prostě hrozně důležitý, že jo, protože když nemáte zdraví, nemáte skoro nic. Zdraví je důležitý jak prostě na, to, na tu kariéru, tak na víru, vydělávání peněz, pokud je teda nezjedíte po někom, kdo byl opravdu nemocný a už to nezvládl. Ano, prostě digiamulet na zdraví vám prostě pomůže překonat. Je lepší než očkování, samozřejmě teda opět vás nechceme odrazovat od očkování, která jsou důležitá, od těch klasických, to je, ono je vždycky lepší si to zdraví pojistit ze všech možných úhlů, ale prostě můžu říct, že rozhodně lepší než potravinové doplníky, takže prostě ten náš digiamulet stačí mít u sebe, digiamulet na zdraví a budete zdraví jako rybičky, žádná prostě tuberkulóza nebo žádná prostě chřipka, nic takového, když s naším digiamuletem. No a tak to je teda to zdraví, to je prostě nejdůležitější. Je lepší si ho koupit i preventivně, ale i pokud máte nějakou nemoc, které se nemůžete zbavit, tak je to prostě lepší ho mít ve své blízkosti. Opravdu hodně důležité. No a teďka chystáme ještě nové digiamulety, ty ještě nemáme. A je to digiamulet na rodinné vztahy. Je to lepší než rodinné konstelace. Vlastně to takhle zastupuje vlastně to zastupuje ty vztahy, teda vlastně to zastupuje ty rodinné konstelace, že když máte digiamulet na rodinu, teda na rodinné vztahy, tak budete jako, tak se udělá třeba klid v rodině, pokud se hádáte třeba s matkou, nebo váš manžel si nerozumí se tchýní, čili to opět ta vaše matka, nebo vy si nerozumíte třeba s tchánem, nebo třeba děti dospívají, jsou v pubertě a vy si s ním absolutně nerozumíte, nebo naopak vy jste v pubertě a myslíte si, že vaše rodiče jsou úplný kreténi, tak si koupíte náš nový digiamulet na rodinné vztahy a uvidíte, jak se situace v rodině vyřeší, nebo taky se často stane, že sourozenci se hádají třeba o majetek nebo podobně. No, tak prostě pokud tedy nechcete to dědictví dostat hlavně vy, to je pak lepší ten digiamulet pomsty, tak je, nebo digiamulet money, který k vám ty peníze přitáhne, ale pokud chcete si rozumět se všema sourozencema, tak je lepší si koupit digiamulet na rodinné vztahy. Pak tady máme digiamulet na vlasy, ano, digiamulet na vlasy, protože vlasy jsou hodně důležité. Dlouhé a krásné vlasy je sekundární pohlavní znak, jak u mužů, tak u žen a ukazuje to na zdravou životní sílu vlastně, protože ten vlas, to je něco, hřívá je něco vlastně jako paví ocas u pávů, že, protože ten páv vlastně ho nepotřebuje, ale dává tím najevo, že si to může dovolit. No a pokud je někdo zdravý a má teda i zdravé vlasy, tak dává tím najevo, že si může dovolit, že jeho tělo je tak zdravé, že si dovolí tu hřívu, protože nejdřív odkud bere vitamíny, když je nemocné, tak to jsou ty vlasy. No, a nechty. A kůže, to je vlastně to první, co se na vás ukáže, že je v nepořádku, pokud máte slabou konstituci a nemáte uvolněnou hadí sílu. No, vlasy také souvisí se sebevědomím, no a v tom všem vám pomůže náš digiamulet na vlasy. Pak také chystáme možná digiamulet na dlouhověkost a ještě jsme říkali digiamulet šaman, který by vám mohl pomoct rozvést, pokud třeba jste v sobě cítili nějaké vnitřní schopnosti, pokud je v sobě cítíte, tak digiamulet šaman vám v tom pomůže, ať už je to třeba novodobé zasvěcení do reiki, kde nevyužíváte nic jiného než svoji vnitřní sílu, jmenuje se to metoda otevřených dlaní. No ale pokud se chcete věnovat reiki, nebo třeba rituálům, nebo i tantře, v tom všem vám pomůže digiamulet šaman. A záleží pak na tom, jak jste nadaní. Pokud jste nadaní hodně, tak vám může otevřít i vaše třetí oko. Tak, uvidíte. No tak a toto je prozatím všechno, takový stručný náhled na naše digiamulety. A já se s váma rozloučím, tak se mějte hezky, nashledanou a kupujte digiamulety.